Takže o tom tady jednáme. Boukejte si, jak chcete. Boukejte si, jak chcete. Jo, vy chcete. Pohodě, já počkám. Já bych poprosil, kolegové, já chápu, že atmosféra je napjatá, nicméně umožněme panu předsedovi hovořit, má přednostní právo, má právo tady hovořit, takže prosím o klid, o ticho a tak, pane předsedo, máte slovo. Tak, oni tady, vládní poslanci, asi ztratili niť, o čem je tady ten už druhý den, to je schůze Poslanecké sněmovny, takže já to zopakuju.